podívejte se, co by měl umět napsat student A1. No není to úleva. Jednoduché věty, text na pohled, vyplnit formulář. Vidíte, že to jsou fakt krátké texty. No totiž, když se řekne psaní, tak spousta lektorů má pocit, že má vzniknout nějaký slohový útvar. No na A1 to ten student vůbec neumí. A naopak bych se zaměřila na poslední řádek. Ovládá českou abecedu a zápis slov podle hláskování. Neopomíjejme to. Student musí umět dobře argumentovat, jak v mluvené řeči, tak v psané podobě. To znamená umět vyjádřit svůj názor, stát si za ním, vést diskuzi. Představte si na té univerzitě, že třeba píše nějakou práci semestrální a podobně. Tak tohle už je úroveň B2. Vysvětlíme, k čemu je dobré, že teď budeme třeba v lekci 10 minut psát, protože my to psaní jsme zařadili s nějakým cílem a ten cíl by měl znát i student. A tím ho zase víc motivujeme, aby to třeba vydržel. Psaní je jedna řečová dovednost a v lekci budeme mít všechny 4 a hezky je propojíme. Než se vůbec do nějakého psaní pustíme, tak já jsem velký příznivec toho, abychom studenta vybavili určitými nástroji. A teď, které nástroje to můžou být? A já ještě jednou ukazuju na menu nástroje, na drazy. Napíše ho bez diakritiky, sjede dolů, doplnit diakritiku. Jedu nahoru a mám tady nádraží. My víme, co je téma a réma, ale studentovi tahle slova tajíme a řekneme mu, že nová informace je na konci a moc hezky se to ukazuje na pohádkách. Nám to říká rámec, co by měl student umět, ale obecně doporučuji držet se jedné rady, nehodnotit chyby z vyšších úrovní. Já miluju, když můžu i v online prostoru psát se studenty společně nebo dělat cokoliv se studenty společně. A já vám ukážu, jak například děláme myšlenkové mapy. Aby ta myšlenková mapa, tato, vypadala trošku efektivněji, tak můžete využít některou z mnoha aplikací, ve kterých se myšlenkové mapy dají dělat. A moje asi opravdu nejoblíbenější aplikace na trénink z čehokoliv, včetně slovíček, je aplikace Quizlet. Má funkci psaní a já vám to ukážu. No dál už tady máme ty složitější texty, protože na těch úrovních od B2 výš, pokud student bude chtít dělat zkoušku, tak bude psát text třeba v rozsahu 150 až 180 slov a my ho to musíme nějak naučit. Vy si třeba řeknete, no jo, ale kde mám brát pořád inspiraci pro nějaké příběhy? Tak já bych vám teď chtěla ukázat writing exercises. Vy si tady v levém menu můžete vybrat nějakou kategorii, třeba náhodný dialog. No, co se stalo? Chci všechny podrobnosti. Když se mi to nelíbí, tak si nechám vytvořit jinou linii dialogu. Umí to obrázky, umí to jména, umí to charakteristiky a podobně. Psaní je velmi opomíjená řečová dovednost v lekcích. Často lektoři říkají, že to trvá dlouho, že to nikoho nebaví, ani ty studenty, ani lektory, že to musí doma opravovat, nebo v lekci to zabere strašně času. No já jsem si to dřív myslela taky, ale není to vůbec pravda, protože poté, co jsem se do psaní trošku víc ponořila, tak jsem zjistila, že existuje spousta drobných aktivit, které jsou dokonce některé z nich i zábavné. A já bych vás dneska ráda pro psaní získala právě v tomto duchu.